Hezký den, vážení přátelé. Mé jméno je Robert Slovák a v tomto videu se s vámi podělím o svůj příběh o tom, jak jsem se z někoho, kdo byl oběť všemožných okolností, situací a problémů a trpěl a byl omezován mnoha strachy, pochybami a nejistotou, stejně jako tak negativním myšlením, nízkým sebevědomím a mnoha dalšími neduhy, stal člověkem, který převzal odpovědnost a konečně se mu začalo dařit. A také někým, kdo dnes pomáhá dalším lidem na jejich cestě k vlastnímu úspěchu, finančnímu zabezpečení, osobní velikosti a životu bez hranic. Cílem toho, proč s váma vlastně chci sdílet tento příběh, je posílit vaši víru a zároveň dát vám naději. Naději, že i když já jsem to zvládl, tak můžete i vy. Protože pokud se v tuto chvíli nacházíte v životních nějakých těžkostech, situacích a problémech, nebo máte různé pochyby a strachy, které vám brání dosáhnout vašich snů, a nebo stojíte na místě a jen stěží se, dokážete posunout kupředu nebo přiblížit se k vašemu vysněnému životnímu stylu, tak vězte, že to velmi, velmi dobře znám a také vězte, že se to naštěstí dá změnit. Obzvláště, když si necháte od někoho poradit a pomoci. Moje potíže začaly v podstatě už v dětství. Protože jsem obyčejný kluk běžné normální rodiny s rodiči, kteří prostě neměli nejmenší tušení o tom, jak funguje vlastně lidská mysl a podvědomé programování. A tak se u nás doma občas děly věci, které se prostě jednoduše dít neměly. Pěstovalo se negativní vnímání všeho, očekávání negativní, hrály se různé psychologické hry, byla přítomna neustále vysoká míra kontroly, jo, zaměření na nepodstatný detail, nepozbuzovalo se, neoceňovalo se a nechválilo a byly přítomny různé prvky podmíněné lásky. Do toho všeho se promítaly různé pocity zklamání, nenaplněných tužeb a přání a věčně se řešilo, že nemáme peníze, že si to nemůžeme dovolit a co všechno není pro nás. A kolem toho všeho probíhaly někdy dost silné emoční výlevy a někdy dokonce hádky. Dětství v životě každého z nás, každého člověka, je klíčové, protože do 7 let věku jsme jako otevřené nádoby, kdy prostředí a lidi, ve kterém se pohybujeme nebo ve kterém žijeme, na nás má neuvěřitelný vliv. A ty zkušenosti, které v tom prostředí získáme do 7 let věku, tak nás vlastně celý život jakoby ovlivňují nebo nás formují na celý zbytek svého života. A nebo alespoň do té doby, dokud se nenaučíme nějaké efektivní způsoby, jak to naše programování z dětství, které často není jako přínosné, změnit. Asi není překvapivé, že když člověk v takovém prostředí jakoby vyrůstá, osvojí si různé mentální názory, vzory, návyky, zvyky a přesvědčení, o kterých sice nemá vlastně nejmenší tušení, že je má, ale které nevědomě řídí jeho život. Několik takových podvědomých programů, které jsem měl, byly například: nezasloužím si lásku, nikdo mě nemá rád, nestojím za nic, nejsem dost dobrý. Nejsem v tom však sám. Většina lidí má také nějaké takové podobné přesvědčení, které vlastně ovlivňuje kompletně celý jejich život. A protože platí, že jsme to, co si o sobě nejčastěji nejsilněji myslíme, o čem nejvíce přemýšlíme, ať už vědomě či nevědomě, tak se nám v přesném souladu s tím, jak jsme ve své mysli nastavení, začne dít život. Když jsem tady dospěl, měl jsem chorobnou potřebu po dokonalosti, která plynula z nedostatečného vědomí vlastní hodnoty. Stal se ze mě workaholik, pro kterého byla práce na prvním místě. Ale i když jsem pracoval od rána do večera, nevydělával jsem dost na to, abych se postaral o svou vlastní rodinu a mohl si dovolit dostatečně trávit s ní čas. A nekonečně začarovaný kruh nakonec vyeskaloval v rozvod. Tento kruh podvědomých mentálních návyků a vzorců pro mě bylo velmi složité rozseknout. Jednoduše proto, že jsem prostě velmi dlouho nechápal, jak funguje lidská mysl a věřil jsem mimo jde k tomu, že je složité změnit své zaběhnuté vzorce myšlení. Přesně tak, jak tomu věří většina lidí. Proto jsem hledal různé vnější metody a terapeuty, což mi sice chvilkově vždycky pomohlo, ale v konečném důsledku se vše zase vrátilo do starých kolejí. A já jsem byl stále na stejném místě se stejnými výsledky. Dokonce jsem považoval za obrovskou křivdu, že to, co pro ostatní zdá se skvěle funguje, tak pro mě ne.
A docela dlouho jsem hledal nějakou instantní pilulku na své problémy a jak asi dobře víte, nemohl jsem ji najít. Jednu dobu jsem si dokonce myslel, že jsem začarovaný. Že já dělám, co dělám, tak stejně nefunguje nic a nemám možnost a způsob, jak věci změnit ve svůj vlastní prospěch. A žít takový život, jaký si skutečně přeji, a prostě jsem jednoduše odsouzen k tomu, abych byl vláčen okolnostmi. Měl jsem opakovaně pocit, že se mi smůla lepí na paty a že všichni ostatní vždy získají něco lepšího a na mě nikdy nezbude. Ať jsem dělal, co jsem mohl, nenacházel jsem žádné východisko a začaly mi docházet nápady, jak to vyřešit. A tak jsem jednu dobu dokonce velmi vážně uvažoval o tom, že to úplně vzdám. Trvalo mi doslova roky, než jsem pochopil, o co tady běží a naučil jsem se, jak mám vlastně dosáhnout trvalé změny a nejen nějakého záchvěvu dočasného úspěchu. Hlavní problém byl nepřekvapivě v mojí vlastní hlavě. V tom, jak jsem se na věci díval, posuzoval je a jak jsem se na základě toho vlastně rozhodoval, reagoval a cítil. Ale ještě hlubší příčinou byly ony podvědomé programy, strachy, pochyby o sobě samém, negativní přesvědčení o svých schopnostech, nekonstruktivní mentální návyky a mizivé pochopení toho, jak vlastně funguje lidská mysl a jak vytváří a přitahuje sobě odpovídající realitu. Neměl jsem tušení a vlastně nevěděl jsem si rady s tím, jak bych mohl změnit to všechno, co jsem věděl, že potřebuji změnit. A vytvářelo to ve mně obrovskou frustraci a způsobovalo velké trápení. Je pravda, že jsem si vlastně to všechno sám nijak nezavinil, protože většinu toho jsem si prostě nabral ve svém dětství. Ale rozhodně jsem měl povinnost tyto nefunkční mentální vzorce a přesvědčení změnit, abych mohl změnit život svůj, stejně jako osud své vlastní rodiny. Když jsem to konečně pochopil a naučil jsem se to používat a přišel na to, jak s tím vlastně jako pracovat, byl jsem schopen postupně překonat většinu svých omezení, který jsem na své cestě měl a mohl jsem začít opravdově tvořit svůj život. A dobrá zpráva je, že stejně tak to můžete udělat i vy. Nebo spíš lépe řečeno, máte zodpovědnost za to, abyste to udělali. Existuje totiž jedna obrovská potřeba pro to, abyste se postarali o svůj život a o své výsledky. Protože to, na jaké úrovni v tuto chvíli v životě hrajete a fungujete a také v tuto chvíli tvoříte výsledky díky tomu, jak přemýšlíte, to přenášíte mimo děk na své děti, které to v životě budou mít nastaveny tak nějak podobně. A otázka zní, chcete, aby se vaše děti měly nějak podobně nebo byly na tom stejně jako vy? A nebo chcete, aby se měly mnohonásobně lépe? Předpokládám, že chcete, aby se vaše děti měly lépe. Je tady určitá teda potřeba, abyste s tím začali a sami u sebe začali se zlepšováním. A šli tak svým dětem dobrým a správným příkladem. Protože když vy něco ve svém životě změníte, tak oni to budou pozorovat, oni budou mít osobní příklad a budou mnohem lépe nastaveny do života k tomu, aby i oni překonávali, zlepšovali se a posunuli si v životě kupředu. Co se stane, když to neuděláte? Když to neuděláte, tak to budou muset udělat vaše děti, až dospějí. Pokud se budou chtít mít lépe, než se máte vy. Ať tak či tak, někdo ve vaší rodině bude muset převzít plnou odpovědnost a bude se muset postavit za to, že vaše rodina se dostane znovu na výsluní. Tam, kam jednoznačně patří. Jste ochotni být tím prvním člověkem, který se za to postaví a který se chopí těch opratí, těch otěží a ve skutečnosti vaši rodinu dostane na tu úroveň, kde by měla být? Určitě to není jako jednoduše snadná cesta, ale je nezbytná a až dojdete na její konec, budete na sebe neuvěřitelným způsobem hrdí. Jestli jste tomu tedy otevření a chcete nastolit pozitivní změny ve vašem životě, bude potřeba, abyste se to, co jsem se naučil já, naučili rovněž. Bude potřeba, abyste převzali plnou odpovědnost za svůj život a výsledky, které momentálně generuje vaše podvědomé naprogramování z dětství. A změnili ho tak, abyste dosáhli výsledků, po kterých toužíte. Pak teprve nastane konečná změna. Ať už ji hledáte ve svém zdraví, vztazích, financích, podnikání, úspěchu anebo kariéře. Dobrá zpráva je,
že jste od narození přirozeně perfektně vybaveni k tomu, abyste to zvládli. To jediné, co vám možná v tuto chvíli ještě chybí nebo schází, jsou informace a hlubší uvědomění a pochopení toho, jak jsou věci vzájemně propojené. Všechno to vlastně začíná tím, že si uvědomíte a přiznáte si to, že si zasloužíte žít kvalitnější život. A následně to pokračuje otázkou, co já vlastně mohu dnes udělat pro to, aby se mi dařilo lépe. Jestliže se tedy chcete mít lépe, chcete být zdravější, mít lepší vztahy, mít více peněz, chcete naplnit své poslání a chcete mít čím dál méně omezení ve svém životě a žít život bez hranic, existuje zde šance. Aby se to všechno stalo skutečností, abyste směřovali k životu bez omezení a hranic, potřebujete převzít odpovědnost za svůj život a za výsledky a potřebujete se stát mistrem. Zejména mistrem svého myšlení a myšlenek, které ve své mysli necháváte přebývat. Protože pokud toto své mistrovství, které je uvnitř vás od samotného narození, rozvinete, začne se dít mnoho pozitivních změn ve vašem životě. Naštěstí dnes můžete získat skvělého průvodce a pomocníka na svou cestu. Všechny své zkušenosti a poznatky ze své vlastní cesty jsem zhrnul do knihy, kterou jsem nazval Magická slova mistru života. Knihy, kterou jsem psal téměř 2 roky a zhrnuje mnoho zásadních principů. Není to kniha, která by byla zázračnou pilulkou na všechny vaše problémy. Nicméně je to kniha, která vám ukáže jasné, jednoznačné kroky ke změně vašich mentálních návyků. Když se těchto nových mentálních návyků a zvyků budete držet, začnete vidět pozitivní změny v každé jedné oblasti svého života. A klidně každý týden dosáhnete nové úrovně výsledku. Protože když si konečně položíte ty správné otázky, tak vám začnou přicházet nové a správnější odpovědi. Jestliže to tedy s pozitivní změnou svého života myslíte opravdu vážně, tak si stáhněte knihu ještě dnes. Dal jsem do ní celé své srdce, spolu se všemi poznatky, přešlapy, chybami, pokusy i omily, které jsem na své cestě udělal a které tak vy již dělat nemusíte. Je to průvodce, který bych si přál mít pro sebe sama, ještě v době, když jsem začínal. Stáhnout si ji můžete níže na této stránce. Těším se na shledání nad knihou a nad jejími stránkami. Přeji vám skvělý den a mějte se parádně.